A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je předseda KDU-ČSL, pan Pavel Bělobrádek. Dobrý večer, pane Bělobrádku. Dobrý večer. Rádi, že jste k nám přišel. Jak se máte? Čím dál lépe. Čím dál lépe. Byl jste u prezidenta taky? Byl jsem u prezidenta, jo. A proto se mám čím dál lépe. Jo, mluvili jste spolu. Dokonce jsme spolu i hovořili, ano. Hovořili. Ano. Ale všiml jsem si, vy jste taky se dostal už do takové té fáze, že říkáte, to nebudu komentovat, protože jsem to komentoval a co z toho pak média udělala, tak to byla katastrofa. Což vám nechci zpochybňovat, mám s tím svoje zkušenosti. Máte s tím problém, že ty média to interpretují jinak? No, po poslední zkušenosti, kdy jsem byl u pana prezidenta a téměř jsem měl dojem, že jsme tam podepsali pakt se Sovětským svazem, tak jsem si říkal, že raději to nechám bez komentáře. Vy jste měl při rozhovoru s panem... Takhle, to jste se dočet, nebo jste měl takový pocit? Po minulém návštěvě, tak jsem se pak v novinách dočet a pak jsme si to museli s některými novináři vysvětlovat, že jsem to řekl tak, že ono to vyznělo trošku jinak. No takže... to je jeden z jejich problémů. Oni mají jiný chápání. Velká část, ne všichni, ale velká část českých novinářů je na tom jako velká část českých politiků. Ale to bude asi spíš chyba, to bude asi spíš chyba politiků, že se nevyjadřujeme zcela... Akurátně, musím říct, že když občas na otázku odpovím ano, no. Nebo ne, tak mě říkají, ale to nemůžete. To já přece do toho záběru nedostanu. Takže odpověď ano, ne, no. Je velmi negativně oceňována mezi novináři. V jakém smyslu, že to je krátký? Že to je krátký, no. Oni čekají, řeknou, když se zeptají na otázku, tak bych řekl ano, tak řeknou, no... Víte, je to velmi složité. Otázka je komplikovaná a domnívám se, že z různých aspektů, z kterých bychom mohli toto velmi důležité stanovisko zhodnotit, a to nemusíme vzít ještě v potaz mezinárodní situaci, tak by se dalo říct, že v této době, v této situaci, v této zemi, bychom mohli připustit, ano. Že je to jedna z možností. Nemusíte začít větou, nechci předjímat. To je teďko zaklínadlo, to říká každý. Nechci předjímat, ale je možné a tak dále. Dobrá otázka je, a můžete vyloučit? A nebo můžete vyloučit? Tak ano. Já odpovídám, jestli jsou pouze daně a smrt, jak říká Jefferson. No, anebo... spíš smrt jenom bych řekl. No, neznám moc evropských zemí nebo civilizovaných bez daní. A druhá věc, která je velmi často mnou jim odpovídána, je, že nelze vyloučit ani útok z Marsu. No, o tom my tady dneska ještě budeme mluvit. My máme dneska Mars tady v programu. No a všiml jsem si, tak vy jste, což tak bývá, trošku alergický na obě ty velké strany. Už taky, protože jsou větší, že jo, člověka to dráždí. A tam jsem koukal, že vám leze na nervy, že oni říkají Babišovi šéfe, že jo, že mu neříkají předsedo. Mně to neleze na nervy, já ne. To jen konstatuju. Tak to je jedno, ne, jestli mu říkají šéfe nebo předsedo. Předseda je taky šéf, ne? No, to bez pochyby, mě zase naši zaměstnanci říkají nejvyšší. No, u vás je to tohle. Protože všichni jsou nižší než já. Ano, vy jste nejvyšší. No a co tak vám nejvíc leze na nervy na těch velkých partajích teda? No, že si myslí, že když jsou větší, tak vás můžou zmlátit na potkání. No tady jsou větší, tak můžou, ale... Ale pak se nemůžou divit, že i, jak to říkal pan Hanzl, zdravím do šlapanic, že někdy není důležité ve rvačce, jestli jste silnější, ale jak do toho jdete. Takže to někdy, je pravda. Takže ne vždycky. Potom jsou překvapení, že se někdo ozve. No dobře, ale zase je pravda, oni jsou větší, mají asi tyhle roupy, že vám to řeknou až jako třetím. Ale zase znáte to, tradice lidové strany je taky, že ta chce být za každou... říkám o tradici, za každou cenu ve vládě a že ona pak vydírá ty velký, když už tam pak je, že odejde. Čili ono to může být taky z tohohle pohledu zkušenost těch velkých. Tak ona taky odešla, že v roce 97, takže ta zkušenost historická je z toho, že si dobře zase pamatujeme, že jsme byli sice koaličními partnery, a třeba v případě sociální demokracie to bylo tak, že pan předseda Paroubek nehlasoval jenom s Marťany, ale i s komunisty, i když s nimi v
koalici byla Unie svobody a KDU ČSL. Takže to je zase ta historická paměť. Prosím vás, jak vy se na to díváte? Vy máte vlastně velkou část bývalý strany v topce, že jo? Není to velká část, ne. Já to odhaduju na nějakých 300-400 lidí, takže to z těch 30 tisíc bylo skutečně marginální zlomek. No a tak byli to takový ty lidi, co byli dost ve sněmovně a tak, ne? Co byli ve sněmovně, v senátu, na náměstkovských pozicích a podobně a já myslím, že teď to úplně ani nevadí. No tak Kalousek je taková korunní figura, ne? Tak je to bývalý předseda a spoluzakladatel. A jak vy to máte, když se potkáte s Kalouskem, tak... Tak se pozdravíme. No, čau es. On hodí, tak my si netykáme. Ahoj. Pampu zapláčám. To je trošku jinak, to je, když se zdravíme s komunisty, tak to je čest až na věky věku. Jo. Ne, takže dobrý vztahy máte jako. Tak já žádnou animozitu necítím, ono je ta výhoda v tom, že my jsme přišli jako nová generace s Marianem Jurečkou a s dalšími a my jsme se osobně neznali. Já jsem pana Kalouska jako předsedu viděl asi dvakrát v životě a potom... No to stačí, ne? No tak, je to fešák, takže mě to trochu mrzí, že jsme se neviděli častěji, ale na druhou stranu neměli jsme žádný vztah, to znamená ani negativní, ani pozitivní, takže že bychom byli kamarádi a chodili na pivo, tak to nebylo. Někteří takoví byli, především moji vrstevníci, kteří do topky šli, tak s nimi na pivo jsme chodili a zdravíme si a dál si tykáme a neděláme, že se nevidíme, takže tak to není a já myslím, že podceňuje se hodně to, že část těch lidí odešla nikoli z nějakých ideových nebo politických důvodů, ale z čistě osobních, protože tam vznikaly určité animozity mezi jednotlivými lidmi. No a prosím vás, tak vy jste byl původně povoláním veterinář, jo? Mm-hmm. Ale já tady mám fotky, tady jste spíš jako vraždil zvířata, jak jsem viděl. A tady podívejte, což... Zaprvé už to nejsou zvířata, ale jsou to... vepřový půlky a to, co mám v pravý ruce, tak to je teploměr, takže měří teplotu. V teplotu v kýtě, jestli je dobře vychlazená, aby se to maso nekazilo, aby až přijdete na pult, tak aby to nebylo zelený. A v kterém to je období teda? To je předtím, než jste byl veterinář, nebo potom? Ne, já jsem... Tohle děláte možná u Babiše, ne? Ne. Ne, to dělám v současné době, to je u Jan Dejska, ale tady, jak vidíte, já jsem nebyl ten veterinář, který léčí kočičky a pejsky, ale já jsem léčil salámy. Vy jste léčil salámy? To prosím, Kostelecký, ne? Ne, Českoskalický, Dicinky Českoskalický. No, a vy jste pak odešel a vy říkáte, že sám máte svoje zkušenosti s tou státní správou v rámci té veterinární správy. Jak to vlastně nefunguje, nebo v jakém je to stavu, v jakém je to stavu teda, co to vypadá, když to nefunguje? Tak ono už se to trošku snad změnilo, já když jsem odcházel, tak jsem byl asi jediný státní úředník, který neměl vlastní počítač. No na co byste ho měl? To není potřeba pro práci úředníka. Byla to situace, kdy jsem byl nucen k tomu, abych vykonával práci, kterou jsem měl zakázanou od lékaře. A když jsem se ohradil, tak mě bylo sebrané osobní ohodnocení s tím, že jen pro vaši informaci, já jsem odcházel v roce 2009, to jsem měl 7 let praxe, 2 doktoráty a 20 360 hrubého. Tak to jde. Vstával jsem ve 4:15, abych byl v 5, o 5:30 na lince. Ale jako mě to bavilo, máme to v rodině, já s tím nemám žádný problém, navíc já jsem nikdy nechtěl do Prahy. No. Vždy jsem chtěl zůstat doma, mít 8-hodinovou pracovní dobu a ne pracovat 24/7. No, ukázalo se, že bylo porušeno několik paragrafů v zákoníku práce, že jsme vůbec neměli závodního lékaře, kterého jsme měli mít ze zákona a tak dále. A vy jste byl takový šťoural, že jste si to zjišťoval tohleto? No, že máte mít lékaře nebo tak? No, já jsem dokonce trval na tom, že nebudu dělat to, co po mně chtěli, což bylo v přímém rozporu s přímo použitelnými právními předpisy. To znamená, že jako vlastně na ty jatky vůbec chodit nemusím.
přitom je přímo dáno, že tam kontrolovat ten personál musíte a takovýhle věci. Jste takže byl takzvaně kverulant trošku, co lpěl na těch zákonech. No, docela dobrý bylo, když jsem si zažil takovou různou mobbing, bossing, takže třeba na mě poslali časový snímek dne, protože jsem se vzepřel a to se prostě nedělá. Vy jste nedávno ženatej v podstatě, že jo? Tak je pravda, že já jsem na tu pravou čekal trochu díl, mě žádná nechtěla, tak jsem musel počkat, až přijde ta pravá. No. To víte, mi malý blbý, tlustý, plešatý, to máme složitý. No. Že se mě tam zatáhne do týdne. Tak vy jste krásnej, mladý. A vy jste řekl, my, blbý, malý, plešatý, tak a tak se mě tam zatáhl, jako když jsme spolu mandrovali. A když vy víte, že to nemůže být, protože jste krásnej chlap, tak to nemůže být jako... Já bych si s váma byl, ale... Ne, ale já jsem si všiml, oni vás volili předsedou, že jo? A pak jste se oženil. Ano. No, to ale to bylo jen proto, to byl vlastně zastírací manévr, protože svobodný předseda lidovců, bezdětnej, to je fakt trochu divný, jak napsal no, jeden novinář. No, lidovců by to bylo odpovídající. No, no, jako, že ta rodinná politika, ale asi si neuvědomil, že nás zakladatel děti neměl. Ani nebyl ženatý. No ne, ale víte, no, jak já to beru, že jste se stal zajímavějším a atraktivnějším, když jste byl už předsedou lidovců. Kor v Náchodě. No, stal jsem se tak zajímavým, že nám postříkali baráky okna neslušnými obrazci. Naštěstí to jedem určený k demolici. Takže závist, i na malém městě se závist a takové věci pěstují. Oni vám nakreslili dole na baráky, jo. No. A ještě napsali sídlo KDU a to sídlo bylo s tvrdým i sídlo. A protože já mám rád umělecká díla, maminka malovala amatérsky a máme poměrně pěknou sbírku těch regionálních autorů, kteří to většinou dělali na té amatérské bázi, tak mám velmi kladný vztah i k naivnímu umění, takže já jsem to tam nechal, aby se pokochali ostatní. Takže je to tam k vidění. To tam máte pořád? No, letos bychom ten barák chtěli zbourat, takže kdo chcete, tak se ještě tam jděte podívat. Stojí to opravdu za to. Sídlo KDU, jo. Tak je to zřejmě nějaký duševní gigant a navíc evidentně umělec. No, hele, aby nebyl za rok místo předsedou u vás. To určitě ne... To je nepravděpodobné, sjezd bychom měli mít až za dva roky. No, no, abyste nepřišel s tím, že měl vždycky smysl pro legraci a proto jste ho vzali a tak, znáte to. No a co říká vaše paní tomu, že jste vypadl z Náchoda a jste takhle v Praze? Tady prosím, jestli máte žízeň. Děkuju. Tak no, na vaše. Tak na vaše. Ta píše. Na to sídlo. Ale... Tak vy teďko moc v Náchodě nejste, ne? No, tak to víte, tak manželka to moc nekvituje, no. Ale nezbývá jí, než to pochopit. Ona si najde řešení, nebojte. Ženy si poradějí v tomhle vždycky. Ona si musela zvyknout i na mé dvě milenky a na další věci, takže je statečná. Je a statečná, jaký máte takže... milenky, prosím vás? KDU ČSL a roztroušenou sklerózu. Já věděl, že to bude žertík. No. No, tak jednu možná opustím, tu druhou určitě ne. Tu druhou takže... určitě ne. No ne, ale tak ono to nemusí dělat dobře, no ale tak zatím je to krátce, je to nový, že jo, nejste tady tak dlouho ne, zatím. Tak u nás to většinou je tak, že se to moc jako nerozkládají ty vztahy, to se moc. Jak u vás? U nás v rodině se to moc nenosí. Já vím, novýmka potvrzuje pravidlo, pane Bělobrátku. Tak to už má za sebou tatínek, takže my už to jako nejáme. No, tak vidíte, že to zas tak nefunguje. No, no to je ta výjimka. No, jo, to je ta výjimka. A pradědeček byl nemanželské dítě. Tak... No tak vy jste z rozvrácených poměrů. O to víc lpíte na tom, abyste přesně ty své tak. Měl pořád. No, no. No a jakou máte takovou, kdybyste to měl říct zjednodušeně představu, co byste chtěl dosáhnout teda, jestli bude ta vláda, já myslím, že to dokážeme, že prostě budeme mít vládu. No já myslím, že to bude ještě velké drama. Jo, že to, šiš, že se těšil, bude... že si odpočnu. Ne, to bude ještě drama a myslím, že se dočkáme mnoha kvalitních výstupů komentátorů, bez pochyby. A myslím, že i některých novinářů, i pseudonovinářů, to jo. Budou určitě vynikající články a podobně. Například
o teroristických sklonech jednoho z našich kandidátů na ministra. To jsem už zaznamenal, ano. Nebo že jsem byl v Americe, abych vstoupil do zednářské lože, po případě do CIA. No ale takže to, jak jste jel do té Ameriky, to byl hodně blbej termín teda. Já vím, ale víte, když něco půl roku připravujete a navíc se ukázalo, co se stalo, když jsem tady nebyl. No vůbec nic, dohodla se koalice. Takže já jsem v podstatě. Ne, počkejte, to se také neutěšujte, pane Bělobrátku. Jako to, kdybyste dneska odjel, tak se taky nic nestane. No, vidíte to. No to tak je v politice, tak tam nastoupí někdo jiný, začne to vyřizovat někdo jiný, to tak je, to není ten pravej ten. Ale myslíte si, že to teda ještě bude dobrodružství? Já myslím, že jo, protože naše politika je skutečně velké drama. Jo. Hmm. No a teďko do toho, u těch sociálů je to takový přirozložený, že jo, tam jsou ty lháři, co byli na té schůzce a oni jsou teď ve sněmovně, čili tam se dá počítat, že tam taky něco bouchne asi, ne? Jste na to nějak připravený? Až oni se rozpoltějí. Já jsem zvyklý většinou jít krok za krokem a příliš dopředu věci nepromýšlet a nějak nerozkládat. Tak až to vyřezne, jo? Až to přijde, protože i na mém případě je vidět, že já jsem si myslel, že celý život budu dělat v masném průmyslu a pán Bůh má smysl pro humor, takže to, že já jako bezvýznamný veterinář z východních Čech, který byl 14 dní zastupitelem v Náchodě, poprvé v životě se stane předsedou parlamentní strany a nakonec bude možná i sedět ve vládě, tak to je velký paradox a je vidět, že v každé pěšácké torně je maršálská hůl, takže se sranda je v životě a člověk nikdy neví, co ho potká. No tak ten váš příběh z toho vašeho popisu a pohledu je něčím z politického hlediska pohádkovej. Ale aby to nemělo špatný konec. To je také možné. No. Já myslím, že už je spousta lidí, kteří šli třeba i s nadšením a dobrými ideály a ono, to prostředí je zlatý zvířátka. No zlatý zvířátka, tady byste chtěl být u zvířátek, mohl jste tam být. No já jsem tam chtěl být, ale oni mě tam nechtěli. No oni vás tam nechtěli a no. Tak jste se nám dostal do politiky teda. Přesně tak. Jo. Já jsem nemohl sehnat jinou práci, tak jsem šel dělat pro lidovce. No. No tak by bylo hezký, kdybyste se k nám chovali jako ne ke zvířátkům, ale jako k lidem. No, ono, já myslím, že někdy se ke zvířátkům chováme lépe než k lidem. Já vím, ale by zrovna jste dělal u mrtvých zvířátek, takže by bylo lepší. To už nebyly zvířátka, to už bylo masíčko. Já vím, to už bylo jenom maso. Pavel Bělobrádek!